Dobrý den, u mikrofonu Honza Kavlír pro Islabs. Nacházíme se v Žilině na Mozovány klasy 4 a povedlo se mi odchytit tady k mikrofonu Borise Oravu, českého závodníka. Borise, prosím tě, představ se divákům, kteří tě třeba ještě neznají. Takže zdravím stráže Islabs, jsem český závodník a absolutní mistr 2012. A teďka jsem odstartoval jarní sezónu tady právě na Mozovány klasy, takže uvidíme. Super, v jaký kategorii budeš soutěžit a jaký jsou tvoje ambice? Klasická kulturistika na 185, což tady je nejnovější kategorie. Skoro 30 závodníků, myslím, co jsem koukal, tak to bude hodně drsný, jo. Ambice, uvidíme, teďka trošku jiný postup, ale myslím si, že to bude určitě lepší než naposled. A ambice je dostat se do finále a pak se uvidí. Dobře, je tady to tvoje soutěž, na kterou cílíš přípravu, nebo budeš cílit přípravu na jinou soutěž později v sezóně? Tak hlavní cíl je z té Evropy ve Španělsku za 2 týdny. Předtím vlastně ještě naše mistrovství České republiky. Takže je to první soutěž. Budu to jako takovou testovací, jednak mýho postupu, ale taky testovací soutěž jako formy před mistrovství Evropy. Když zmiňuješ ten tvůj postup, jak jsi měl přípravu proti předchozím ročníkům a předchozím letům a co očekáváš od tady toho postupu? Tak díky tomu účastí na hlavním mistrovství světa jsem viděl, jaká je světová, poznal, jaká je světová úroveň. Tak jsem měl tuto přípravu tvrději, zkušší, mimo svěžní formy než naposled. Vím, co jsem byl tvrdší a ještě chystám trošku jiný postup úplně v závěru, což uvidíme, jak to bude dneska vypadat. Dobře, já ti moc děkuju za rozhovor a přeju ti hodně štěstí. Díky. Dobrý den, u mikrofonu Honza Kavlír a povedlo se mi odchytit Andreje Hlinku, slovenského závodníka. Doufám, že nám dá hezký rozhovor. Ahoj Andrej. Čau. Mohl bys se prosím divákům trochu představit a říct nějaké tvoje úspěchy z minulosti? Volám se Andrej Hlinka, soutěžím v klasické kulturistice momentálně nad 175. Normálně soutěžím v kategorii do 180 cm. Moje úspěchy jsou zlatá medaile na majstrovství Evropy a velké soubor třetí na majstrovství světa v klasické kulturistice do 180 cm. Jsou hodně moc pěkný výsledky. Jaký jsou tvoje ambice na tady soutěži a kde tě vlastně můžeme vidět pomozovány klasy? Ambice je co nejvyšší. Myslím, že připravil jsem se pomozovaný silně. Uvidíme podle toho, že jaký klasy přijdou, takže jsou spojené kategorie, že budou vlastně kategorie do 180 na 180. Skutečně bude dost veľa, tak uvidíme. Vlastně je to také dost vyrovnané, takže je tam ten váhový limit, takže tam člověk může být klidně první, a i 6. a 10. Takže uvidíme podle konkurencí. A předpokládám, že tady ty závody by pro tebe měly být na mistrovství Evropy, je to tak? Keďže jsem nevěděl, že či to soutěž přijdem, vůbec jsem nekonzultoval nějak se štátními trenérmi, či by som išiel, nezúčastňoval jsem se reprezentačných zrazov. Nevěděl jsem, že či prídem vůbec na soutěž, či mi to čas dovolí. Ta soutěž nakonec přišla, forma gradovala, išlo to poměrně solidně, to jsem se věděl na to soutěž připravit. Čo bude po této soutěži, ještě nevím, uvidíme, zhodnotíme. Ale vysloveně nikdo mě neoslovil, že by se mohli na majstrovství Evropy. Já jsem s tím nepočítal. Skoro si myslím, že asi ne. Se uvidí, co bude potom. Já ti přeju hodně štěstí tady na závodech, ať se ti vydaří ta forma, jakou očekáváš, a tě třeba placká nebo první místo, to se uvidí. Dobře, děkuji pěkně. Ahoj, mikrofonu Honza Kavalír a mikrofonu tady se mnou stojí Milan Čádek. Ahoj Milane. Ahoj. Co tady tak děláš na Mozovány Classic na Slovensku? No, jelikož jsem původně chtěl startovat a závodit, ale Mozovány ještě nevyšla tak, jak by měla, tak tady na Mozovány vlastně jsem na stánku, tady stánku na Rusu a čekám tady na panoušky a tady rádi přijdou. Budu se tady určitě na soutěž, protože mě to zajímá a je to taky zpustřený. Já vím, že máš docela silný týmový kolegy, tak řekni divákům, že jste byl ještě na stánku, nebo je pravda.
tak dneska nebo zítra nevím, jestli budou, protože zítra závody právě dvě holky, Nikola Vítrová, Vítrová jsou vlastně profičky, zítra mají profičky, jsou ty čerpě. Nevím, jestli dneska budou mít nervy, jestli budou jít a zítra budou na pódiu. Ale tady by se taky se potávat. Já jsem tak zpátky v době. Větě vlastně letos teda diváci u toho, když jsme tady na stranici díla, bude za soutěž, bude za ambice a jaká bude to na tak to uvidíme, že je za měsíc v Praze na amatérskou ligu. Myslím, co budu velký směřit celou tu přípravu. A to jsou ambice přijít co nejlepší formě, prostě dotáhnout to tady do mělo. Takže to dopadne dobře. A co se stalo dál? No, že to bude olympiáda, ta se tady bude ta olympiáda. Vlastně šíleně připraveného závodníka Romana Vorečena. Ahoj Romane. Tak, zdravím všechny. Řekni, prosím tě, o sobě něco divákům, protože to, co jsi tady předvedl, to si zaslouží jakože pozornost. Takže prosím tě, něco o sobě, závod, jaký máš za sebou, kolik vážíš. Že pro mě jsme velmi těžší, že někdo tak to ocenil. Jsem strašně šťastný, lebo to je vlastně na semifinále. Ještě ani nevím, či se vůbec dostane do finále. Takže doufám, že hej, to se dožijeme za krátko, nevím, jak to tu bude dělat. No v podstatě, já se jmenuji kulturistiky už nějaký 4. 5. rok. Já už
už jsem začal soutěžit tři. Víš asi, kolik svalů si nabral od posledního roku mezi dorostenci do současnosti? Od dorostenců je to už dobře. Takže jsem byl 17, která jsem 22, včera se to bylo kou. Více bych to bylo kou. Na první sutě jsem byl 77 kg, a teraz už jsem mají 92. 92 kilo. Čo je pěkný formě? Čo nie, no zadní rozdíl, tam je to pár kilo za rok. Ale myslím, že jsem spokojný. Čože nie je to potom forma ještě jako výzor. Ale já jsem spokojný. Já to berem jako cestu. Takže plán je dosti daleka do vnucna. Takže myslím si, že jsem na tom celkem cestu. Chtěl bych se konečně nějaký mezinárodní soutěžní účastí. Vlastně už jsem se viacerokrát o to pokušal. Nikdy se mi to nikdo podařilo, ale jsem byl velmi blízko, už jsem podíval na zrazy, ale ještě si udělal také, co bych prokázal pracovat. Ale bude to tak, že mi to má být. A ten rok jsem se chtěl si současný buď vyvinovského ráno v Madridě, alebo možná má to v Česku. Uvidíme. Já si myslím, že můžeš uvažovat o jakýkoliv soutěži, protože sport má i tvary na to jsou. Máš taky ambice mezi muži, nebo to ještě neřešíš? No samozřejmě, akurát mám v pláně si dát ještě rok pauzičku, navrát nějaké svaly, aby jsem se tam nestratil. A potom samozřejmě pokračovat si níž od klasičky. Skoro chcem troška s viditami, kým jsem první přijdu. Troška ukázat vidím, co tam je, tam nějaká vizia, ale o tom je pokud. Viziu mám resnou do vnice a jsem všechno úplně společečo pro to, aby jsem to naplnil. Já to těla bych cíl. Jak dlouho trvala teda ta tvoje poslední příprava na tu soutěž? Je tady. No je vlastně dost krátké. 9 týdnů. Ukážeš nám nějaký pózy na kameru? Sam. Děkuji vám pěkně, čauku.